Nenosíš to? Tak to prodej. Díky aplikaci Vinted dáš druhou šanci oblečení, které nenosíš. Vyfoť předmět, vystav ho a prodávaj tisícům uživatelů v Česku. Prodávání je snadné, bezpečné a bez poplatku. Stáhni si Vinted ještě dnes. Vaše děťátko od začátku důvěřuje nejvíc. Tak ho zaviňte do plenky, které můžete nejvíc důvěřovat vy. Nové Pampers Premium Care jsou ty nejhebčí plenky od Pampers pro až 12 hodin sucha. Aby se vaše děťátko cítilo v bezpečí a v pohodlí. Nové Pampers Premium Care. Nemusíte v létě do zahraničí, abyste si užili moře. Moře zážitků. Poznejte Karlovy Vary, město zážitků.
Dobrý večer. Přátelé. Tak. Tady najít nějakou hudbu a jen postavit kousek pláchytnice. Jak se máte? Jestli si nějak máte. Co si pustíme? Some music. Zrovna to vybíráme. Tak. Tak, kde vás má všechny? Tady. Tak. Tak nevím, proč, přátelé, mě to tady hází ještě chybu. Teď píše, že... Nějak nám to tady zlobí. Teď už se to tváří, že by to mohlo fungovat. Tak, tak. Tak, tak, tak. Tak. Vše to lepší. Kamero, ještě ty zlob. Hurá. Tak. Přátelé, třeba bych zlomit záda. Neumíte tady někdo lámat záda? To bych je vzít a zlomit. Tak. Už to bude asi dobré. Jdem se podívat, co budem stavit. No, Ačko to je hodně věcí, Ečko bychom nějaký tady mohli jako švihnout. Plus bychom mohli udělat nějaké ty maskovačky. Už to vidím, přátelé, už to vidím. Se nám to tady rýsuje. Tak si jdem hrát s páskou maskovací. Kozně lesně. Tak, já si jenom musím vidět, co všechno to bylo. Raz, dva. Tohle. Ty dvě bedny vzadu, a co to středový? Tohle nic. To nic. Ok. Tak. Tak jdeme na to. Vyberem si nějakou maskovačku, je takový... Barvička je stále krásně.
si odložíme. Tak, co tam dáme? Rozděláme obaly. To máme za sebou. Ta 18 to už je žádná páska. Víte, to už je. Asi vezmeme tady tu 10. Bych to já tak jakože viděl, přátelé. Případně ještě můžeme vzít tu tenčí. Co ji najdu? Tady je. Tak. Sranda bude, až to budeme tady jako zkoušet do zatáčky. V tu chvíli to bude opravdová zábava, co se týká maskování. Tak. Tak, tady, co dál? Nazdar, Miro, tebe už jsem neviděl, ani nepamatuju, jak se máš, Borče. Jak je, Miro? Už ti začaly taky prázdniny. No to jaký to zlobí, že jo? Jste měli teď prázdniny od března všichni. A teď jste si po prázdninách dali, jako si dáváte další prázdniny. Což je takový jako... Dost speciální. No ale povídej hlavně, jak se máš. Jsem tě fakt neviděl. Možná i měsíc, nebo já nevím. A měsíc ne, ale tak 3 týdny si myslím. Tak. Nazdar Pantere, Urby, krásný večer vám všem, jak se máte? Urby, dospal si všechno, co si potřeboval dospat? Thank you.
Jo, vyspal jsem se konečně. Jak je? Dobře. To se mi líbí, jak se ta pera a vědnostní oznaky už krásně víme o vašich přezdívek. Je to tak? Včera tady Skiller sbíral bodíky, aby měl vylepšený peříčko. Respektive byty nahazoval. Je, děkuju Urby. Děkuju, jsi hodnej. Děkuju moc, Borče. No Miro, u nás dobře, u nás dobře. Co u tebe? Tam si člověk uvědomí, jak je jednoduchý maskovat rovné plochy a jak naprtě maskovat zakřivené plochy. Jsem koukal, že existuje nějaká special maskovací páska na právě zakřivené plochy, kulatý. Asi do ní taky zainvestuju. Děkujem za host, pane mene. Tady to je samý srdíčko. Naprd, jak to žije naprd, zase naprd. Pane mene, více je důležitý, Miro. Naučit se rozlišovat více stavů než super a naprd. Dost to pomáhá. Existují i mezistavy. Škola, kluci a podobně, a moc se mi nedaří, ale co vysvědčení? Měli jste všichni vysvědčení už minulý týden, nebo někdo má zítra? Jste na tom? Jen počkej září, víš co? Zítra, no tak. To spousta lidí fasovala už pátek tady u nás. Tak, poslední a budeme mít první kolečko ze dvou. Komu se vám líbí ta hudba? Mně moc ne teda. Musím přehodit hudbu. Tohle už je nějaká temná část tvorby pana Dipla. Tak. Tohle je ta lepší část tvorby. Nemá ráda lifety. Hm.
Příšerně, můžu být rád, že jsem přišel, nefungoval mi Zoom a učitelky mi nevěřily. No jo, no, minul asi bylo hodně lidí, kteří se chtěli vymlouvat, tak jsi to odnes. Za ně. Taky se mi líbí ta písnička. Tak, musím jít, možná ještě přijdu, tak čau. Panter TF, co je Panter TF? Zaseď mě do svého klanu. Budu tvé sekty, co znamenají tato slova. Protože nevím, co znamená to TF, borci. Já mám svůj kult, ty už máš kult, Pantere, jo. To je congratulations. Jsi to vybudoval rychle. A jsi hodný nebo zlý diktátor? Teda jestli jsi tam jako za diktátora, nebo jsi tam za co? Za vrchního kněze? A nebo jsi už jako považovaný za modlu a jenom tě uctívají? Přitom reálně tam žádnou funkci už nezastáváš. Tak. Jmenuje se Charles Fish. Nemá náhodou nikdo zkušenost s vracením peněz na Alze? Myslím, že ne. Proč? Jsi vracel drona nebo co? Zákon na to mají do 30 dnů. Pokud jsi nepřiplatil special službu, kde ti garantuju, že to vrátí snad do 3 dnů. Už to je vlastně na výměnu zboží, to není na vrácení peněz. Ty 3 dny. Že do 30 dnů ze zákona. A pokud to zaplatilo s kartou, tak to vracejí čistě a pouze na tu stejnou kartu, nějak jinak. Což je zase ochrana proti fraudu, no.
Nazdar, Raptore, zdár. Kámoš, no, mě ty peníze vrátil, nevím, co s tím. Ale do 30 dnů, kdyby to nebylo 30 dnů, tak jim stačí většinou poslat mail, jako to není problém. Nebude žádná komplikace, maximálně se jim to někde ztratilo v systému. Pozorovna Alza má potřebu jako nevracet prachy, že by na to neměla podobně, takže spíš bývá problém u malých e-shopů, že mají tak malý cashflow, že to pro ně může být problém. No. Tak. Máme domaskováno, se dá říct. Ne, ještě tady. Chyba. Tyhle brouku, jdi do prčic. Musím něco jiného. A není tam napsaný jak co jak. Jak si máš koupit něco jiného nebo co? Taky záleží, jak jste to zboží vraceli, jo? Jestli jste ho vraceli poštou, nebo jestli jste ho vraceli na pobočku. Nejrychlejší a nejjistější je vrátit ho na pobočku totiž. Tam dostanete podepsaný papír, že jste to vrátili, že to je všechno v pořádku. Buď peníze na účet, a to já nechci, nebo za tu částku koupit něco na Alza, nevím jak. No oni ti dají to v podobě Alza kreditů v Alzákách. Ti to tam připíšou na účet tvůj, máš virtuální Alzáky a když přijdeš pak platit, tak je to jako jeden Alzák, jedna koruna. Takže dáš formu platby Alzákama a máš to. A zbytek, když by si skupoval něco dražšího, tak to prostě normálně jednoduše přeplatíš, doplatíš penězma. Tak, to. Ale já u nich účet nemám. No tak si ho předem založ, tak musíš něco mít, ne? Jsi to musel nějak objednávat. Nebo si ho u nich založ, ten účet. Prostě tam založ účet a mě to chceš na ten. Jako takhle, bude to už by tak, že cash ti ty prachy nikdo nedá. To se nedělá. Při té reklamy si můžeš říct, že preferuješ vracení peněz, a to vyhovět nemusí. To jo, ale to říkáš Raptore při reklamaci, já jsem to pochopil Urbi, že nereklamuje. Že Urbi jenom chce vrátit zboží ve 14 dní lhutě. Tak.
A jako, no, aby si taky účet založil. Jako nemyslím bankovní analýzu. Já jsem uspalý. Tak se uděláme CEčko. 82. 82. Tým názem Hür. Budeme barvit temnou zem. 9, 11. Ten vnitřek. Boky, to je jasný. Jo. Tady skruž. Podvozky pod kanony. To je věcí. Budu se hodně oškrtávat, jak na to zakoukám, přátelé. To samý Ečko. No jdem na to. Jsem na to zvědavý. Jdeme se bavit. No, trošku si tady naříznem. Zajímavá barva. Trošku fujte i blíko, jen nakouká. Tak, jdeme na to, přátelé. Špejl vezmem. Teď jsem se založený s tam, tak ale urby, jak oni by viděli, na který ti to mají vrátit. A když to vracel, tak jako... Oni se tě asi ptali, ne, jak to chceš vrátit. Tak co jsi jim řekl? Jak oni by poznali, že to je zrovna ten tvůj účet, že zrovna tam to mají vrátit. Já jsem koučil, kdyby se ta tu ukázala prázdná miska, tak ji ode mě pozdravuji. Já musím mít chrně. Dobře, Raptore, dobrou. Já řeknu prázdný misce. Ty ji pozdravuješ. O, to je kejdička, koukejte, přátelé. Toto je barva temné země. Jsem teda čekal něco víc jako Mordor. Ale teda jako... To normálně vře a bublá ta barva vevnitř. Koukejte na to. Tohle svítíte, že jo? Fuj. Ona fakt bublá ta barva. To je hustý, jsem ještě neviděl. Si na to kašlu, že tam zavolej, no, budeš mít lepší. Uspávat děti. Thank you.
Tak. To bude chtít vodu. Asi víc vody. Vidíme. Místa má úplně takový jako hrudky, to je fakt zvláštní barva. Jdeme zkoušet, uvidíme. Zdravý, co ta barva na to řekne. Tak. Začnem tady tou. Ale jinak se s ní barví dobře. Aspoň se tak tváří. Uvidíme pak realitu, ale zatím to vypadá OK. Dítě nějaké. Ahoj. Děkuji za pusinku. Ty spinkáš? Jo. No teda. Táta, hej, hej. Táta nejde dělat, hej, hej. Táta tě miluje? Ne. Jo. Jak to tady tátovi? Má táta na barvení, víš? On takhle táta tady barví a maluje, víš? Takhle. Víš? Titi. Čiči tam je? Jo. A je to tak? Jo. Dala. Tak ještě jednu pusinku a utíky. Utíky. Papa. Sladký sny. Tak, jdu dát kočku do kutle. Dobrou noc pro lidi, dobrou noc. A že na ní chci nějaký kontakt, tím můžu kontaktovat jinak než v tom chatu. Pak se mrknu na záznam a najdu si to v něm. Hele, Raptore úplně nejlepší, asi nejvíc kontakt, ona nejvíc komunikuje na Instagramu. Prosím tě, Pantere, od kdy pálíš i kočky už? Už se dohrál, Pantere, ten SnowRunner? Nebo ses na to taky vyprt?
Tak. Jsem dneska se úplně zabavil. Jsem zjistil, že při tom barvení se fakt soustředím asi úplně nejméně na cokoliv jiného. Pro můj mozek je barvení hrozně vyčerpávající, očividně. No jak se máš hotovýho? Když jsi začal, kvůli jste kučky, včera jsi? Včera nebo když jsi to dodělal ten první Boeing? No včera. Nazdar Moty. Zdravím tě. Jak se dneska daří? Co zub? Jak si dopad se zubem, co? Přišla zoubková víla. Čili ty věci se dělají hrozně náročně. Třeba i to vyplňování těch dírek. To je hrozná pruda. Kdybyste to náhodou nepoznali na mě. Že mě to úplně neba. Má to jednoduché řešení. Celý to zalít barvou. Samozřejmě to není to správné řešení. Protože to nebude vypadat vkusně, ale... Ale šlo by to tak udělat. Dostal jsem infekci do zubu, tak mi čistili kanálky, do místí si musím najít zubaře tady, aby mi to dodělal, jinak bych tam musel platit 10 000 za zub, ty krásu. No a co, jak bylo čištění? A kde jsi teda byl? Byl jsi v těch Budějkách, anebo tady u toho nějakého rakouského zubaře? Česko-rakouskýho. Pejte, jak jsi říkal, že má smlouvy jenom s rakouskýma pojišťovnama. Není to ten, jak tam je to zubařství mezi těma benzínkama?
Tak. To je zdravé zubu, to je hnus. To je mi tě líto. A proti onu, To jsou krim, jo, tak to vím. A jak dlouho se ti v tom vrtal? Nestrčí někdo někdy zánět zubu. Chce to musel někdo někdy absolvovat. Takovouhle chuťovku jako je čištění kanálku. Už to skoro budu mít. Teď mě přišel e-mail, že objednávka byla vyřízená, že jsem si ji nechal poslat znovu a nebyl jsem doma, tak jsem to nemohl dojít, ať mi půjčil, že objednávka byla vyřízená. Si byl, když jsem teda zavolal urby. Sice jsem mluvil běžně i sestry, já už po druhé. Tyjo, po druhý jo. To má nějakou konkrétní příčinu moty, anebo to prostě jako... tak co bych, tak třeba se udělá zánět na zubu. No, na to koukám, bude to chtít pak ještě jednu vrstvu, sice lehkou, ale bude. Máme jistotu, že to je všude super krásné. Ježiši, pardon, nazdar čuráku, chtěl si sem tu, co lepíš, kámo, nový projekt, jo, nový projekt, USS America, ta obrovská plachetnice. Já dneska mám nějaký rozbitý záda. Jsem na blbě přeležel a... už to takový rozbitý. Oh.
To je první, nevím, po druhé, to je prý normální, bylo to na mrtvém zubu a stále se to prý často. Au, mám špatné zuby, ale všude mě chválí, že si o ně peču dobře. To stane. Čuráku, mám pro tebe tajný tip trik. Včera tady říkal Skiller, že nakoupil strašně moc iPadů i s Apple tuškama. Možná, kdybys ho poprosil, aby ti třeba splnil tvoje přání. Když já jsem neschopnej. Tak jen takový tip mezi námi, děvčaty. Killer koupil iPady koho? Nic moc. Ty dostal moudrý zuby. Tak aspoň budeš chytrý, čuráku. Já chci taky iPad. Tak dneska jsem dostal ban u jednoho streamera a za to jsem řekl, že DXRX sračka pro děti. Tak to bych ho dostal taky. Mám Lordžiny. Killer koupil iPady. Dneska jsem si na mobilu kreslil Porsche. Bylo to celkem dobře, jsem si to dal do PC a viděl jsem to velké. Jaký Porsche? Chce Lamborghini, nemůže být tak jako upřímný k některým lidem. Některý lidi se tě jako neprosili o žádnou upřímnost. No to milu, jsou vždycky takový ty vtipný story. Aha! Ještě tadleto. Má být v barvě. Je to právě nejlepší kvalitní kancelářská židla. Taky Skiller říkal, že má McLaren cena, jak to říct, no, aby se neurazil, nemá. Je to ještě, jo, McLaren, nový Speedtail, fakt zustý. Co, třeba Lamborghini myslel modílek, já nevím. Kolik stojí takový McLaren Senna? Orientačně. Se bavíme o jednotkách nebo už o desítkách milionů. Osobně bych typoval spíš desítky, co? Tak, to bychom měli taky. Jdeme to trošku očkrtat, nebo to potom očkrtám, ale chce. Nemám tušku. Tuška se ztrátilo. Nevím, to je jedno. Jdem hledat.
25, 26. Cena 10 milionů, kup mi. Barakodo, kup mi McLaren, já chci taky. Klidně uděláme nějakou soutěž o modýlek McLarenu, s tím nemám problém. Já můžu říct, že mám Porsche a dokonce už si to sám vyrobil, bohužel se v něm nesvezu. Jo, já taky mám hodně, já třeba mám Airbus A380. S jaký McLaren? Spítel dorazí do ČR 1.8. Já tě chápu. Cena 10 milionů, kup mi. Cena vyprodaná a začíná na nějaký 9,5 základní barvě. Teďka je kolem 19 prodej. Fúha. Je taky, já chci Mercedes SLR McLaren, někde jsem ho viděl za 25 míčů. Jo. Vy jste hrozně nároční, ty vole. Chydla auta. Víte, jak by to dopadlo, že jo? Kdybych vám to koupil a vy byste to pak nechtěli živit. To známe, tyhle vychcance. Jste řekli, že to má moc drahý provoz. Že to moc žere. Tak. Člek, ty jenom si to je vyhlídkový místo pro kapitána, na kterým sedí a kouká. Nebo jestli to je jako místo pro turisty, nebo já vůbec netuším, na co tam na té lodi tohle to měli. Takovýhle kruh se sedačkama. Tak, paráda. Jo, jsem takový, jakého soutěž o McLaren model, začni. S tím byl párkrát do roka. Na mě má SLR 722, kupoval za 7 v roce 2014, ještě má v garáži kolem 25 aut. Ne, já bych to prodal, protože mi je 614. Ahoj, Jalenko. Jak se máme? Vítáme tě u nás, kočko. Tak, jako jo, jako jde to, přátelé, proč co si představíte pod tím, jako jde to? Myslím, v podstatě, jako jde to, je něco mezi tím, dneska mě srazil autobus a ulomil mi ruku, takže jsem bez jedné ruky a varianta dvě je něco ve smyslu, vyhrála jsem 100 milionů, ale chtěla jsem vyhrát miliardu. Je. Děkuju Urbi. Děkuju moc, 15 bytů, jsi moc hodný, díky. Už si to per. Jak sousedí koupili BMW, nemají na kola, tak jezdí jen v létě. Čau Jolanko. Stojí to za mnou, mohlo by to být lepší. Je to pro mě hrozně široký pojem. Alenko, rozveď nám to, prosím tě. Ať jsme si jistější. Urbě, už ho máš, to péro.
Jinak u nás dobré, akorát jsme hodně unavený. Oba dva slifety a debatujeme na téma proč. Jaro už není, takže jarní unava, to už to svádět nemůžem. Otázka dnes zní, proč je barakuda lifety unavení? Že popravdě kolik? Půl jedenácti, abych klidně šel spát. Mám ho, gratuluju, no mám se dobře. No tak to je ale super, Elenko. To vítej v klubu lidí, co se mají dobře. A jestli jsi unavená, tak tě vítám i v klubu lidí, co jsou unavený. Už asi unavuje život. Ale prosím vás, ne ve sebevražedném smyslu. Nechci tady být za pantera. Víď, pantere? Z toho ono bych koupil nějaké auta a čekal, že roste cena. Já mě dneska půjčuji X3M a naho zůstanu u svého Ačka v sedanu. Jak to nezaujalo tě? Který motor? Švára má tu novou, nebo jakože novou, tu aktuální X3 M-ko 4.0i. A není to špatný svezení. Dělá to hezký popcorn. Když to dáš do sportu, to práská výfuk. Můžeš někoho děsit, když chceš. A má to hodně malý kufr. Dneska jsem měl v autoškole s Fiat. Ježiši. Mně se X-ka nějak ani nelíbí. Mně jo. SUVčka nejlepší. Barakuda, kup mi Urus. Samozřejmě. Za 100 megabys moc dobrých aut nových, kde roste cena, neměl. Tím se čeho auta v GTA 5. Přesně tak. Tak, máme taky. Hele, nejvyšší motorizace. Budu si, tak to bude asi ono. To je ono. M40i. Jo, hodí to popcorn. Sportu. Krát je pravda, že během roku se mu na tom vysralo strašných věcí. Odešly USB porty, sedačky přestaly ventilovat, odešel adaptivní tempomat. Oni totiž tyhle X3 se montují v Americe a pak se sem vozejí, že jo, na lodi. Tak je možný, že to ty dělníci v té Americe úplně nedávají. On nevím, jestli stále, ale vím, že on si kupoval, což je 2 roky, nebo jak to, hned jak to vyšlo nový, tak to měl tak jako, že si objednal, oni mu říkali, kdy bude cestovat z Ameriky na loďce. Je tím dost to trvalo. Ježiši, tak počkejte, já se musím.
Auto je prostě jsou super. Urus je pecka, ale upřímně, Q8 je stejná jak Urus. Jo, je přesně stejný a o půlku levnější úplně, ale chceš Lambo. Nějaký bordel to v Blance dělalo, no. Mě by stačila té 90 na nákupy. Zentorno, kámo, nemáš music, usváš jsem děti, jedu nakonec spát s dětmi, vyhráli. No tak Lefety, to se tak jako potkáme, já jdu taky asi spát, za chvilku jsem úplně hotový. A už jsem úplně línej i zapínal hudbu, přátelé. Ale jestli někdo dáte nějaký typ na dobrou hudbu, tak něco opustíme. A mě ta první X3 byla předělaný Ford Kuga. No to mě, hele, to musím říct, že tohle je věc, která mě dostává, když se občas dozvím, který auto je vlastně který. Přesně v tomhle duchu ti někdo řekne, jo, tohle auto, no, to je přece obyčejný ten a ten, a zjistí, že základem pro to auto je buch ví co, že jo. Samozřejmě nejvíc ti to dostane u drahých autáků, kde zjistí, že prostě základem je buch ví co. Já myslím, že třeba nějaký jedno Ferrari bylo základem od Fiatu, ne? Nebo se pletu, nebo něco takového si někde pamatuju. Diva, ale divím se, že zrovna Bavorák se jako paktuje s Fordem. Fiat Ferrari ještě samozřejmě pochopím, že jo, ale Bavorák Ford. Zrovna to je večerní na fyzio, no, půjdu, no. On my PlayStation FIFA song. Nejvšak byl Aston Martin Cygne, to byla Toyota IQ. Fakt, jo. Tohle je můj, který tak nějak poslouchám. Dobrý playlist. Třeba nová Z4 stejná, úplně jako nová Supra. Supra, to myslíš jako Supra? A nebo existuje něco Supra? Já se v těch autech až takhle jako fakt ne to. Tak prosím tě, Urbě, host tam ještě jednou ten playlist, ten odkaz. Já tady vidím, a ne, tady bych to pustil. Tam to ani neskrývá, jo? Jako nová Toyota Supra, aha. BMWZka nic moc. Se teda Zetka taky nikdy jako nelíbily. Vzhledově. To je tak jediné, co na nich můžu já soudit. Jo. Supra je nice. A teď všichni jako nadávají na tu novou Supru, že jako nic moc. Ale pustím to, Urbi, uvidíme. I s reklamou. BMW jedině M4, M4 GTS. Ale já jsem jako jednu dobu, jako minulý auto, chtěl 535 diesla kombiku. Což mě prostě furt té pětkový bávu přijde jako velice fajn auto. Ale samozřejmě chápu, podle toho, co ty píšeš o těch autech a jaké auta prodáváš a podobně, tak chápu, že na autech hledáš něco úplně jiného než já. Takže pak chápu, že z Bavoráku jenom čtyřkovej.
Zetko jsem včera viděl nějaký rakušák, tu hrál paní s eurama nejspíš. Toyota VRXka. Ale jak kdybych jako sportovně laděný auto, tak já vlastně ani nevím. Si přiznám, že se až tolik nezabývám těma jako pro mě nereálnýma věcma. Já nevím, co bych s tím dělal. Ale já bych asi si vzal, když už teda jako takovýhle jednoučelový auto, tak nejspíš nějaký gabriolet. To má více do využití. Je pravda, že se mi vždycky moc líbila Audina RS6 Avant kombíku. Z těch kombíkova. Že mít v kombiku motor z Lamborghini potěší. A já jsem prostě furt fotr, no. A i když máme těch aut víc, tak já stejně přemýšlím, jako že prostě všechny musí být velký a mít velký kufr. Vím, že to je hrozně zastaralý názor, jo, ale a je pravda, že mě teda osobně se nejvíc líbí takový ty, tomu říkají sleeper. Na tom autu na první pohled nepoznáš, že to je buchví co. Právě není nějaký Ferrari, Lambo, Porsche nebo něco podobného. Dneska jsem nějaký článek, tam byl S-kový Mercedes s 12 válcem, vyrobili jich asi jenom 18 nebo kolik říkali. Starý a teď i teď se prodává za 2,3 milionu. Golf GTI MK2 by mi stačil. Hej Lamo, ty prodáváš auta? Jo, v Česku už ne, ale když není korona, tak žiju v pusátám. Dobrý kam, Cabrio je super, bohužel včera je skoro nepoužitý, no. Jo, RS6 Avant s motorem z Galarda Pecka, no. To by se mi líbilo asi jako. Když už teda jako auto, kterému bych si pořizoval vlastní benzínku. Prostě nemám trošku. Tak, našel jsem kus tušky. To máme. Dovolená bude v Česku, ale naprosto skvělá. Vybavte se na ní na Heurece. Nejvýhodnější R8, pošli mi kombiné. R8-mička. Hele, nevím. To už vypadá prostě moc jako sporták. A když si to vezme, že máš prostě kombíka. Jo. S motorem z Galarda. Dobrý bude S-kovej 2021 od Brabusu. Edice 950 koní, 32,7 maximálka 370. No, S-kový Mercedes se mi líbí. Pořádný trojkový je taky super, jen s ním můžeš jet maximálně 45, je to tak? Přitom je dražší než ten sporták, že jo? Jo, tady to jsme potřebovali. 66, 65. Dobrý lidi z turby. Rozhodně to neurazí.
vlastně známý si taky kupuje eskovýho meďoura a řeší, jestli bude čekat na toho novýho, anebo že teď mu dali nabídku na nějaký, ty vole, jak on to říkal, finál nebo final edition nebo něco takového. Final edition, myslím, že se to jmenuje. Jakože na rozlučku, ale myslím, že to není Brabus, ale AMGčko. Ale to bych kecal, ale to. Ale... Říkal, že přemýšlí, co z toho. Já osobně bych teda asi počkal spíš na novýho, no. Nevím. Jestli to nebude jak Volvo. Všechny nový Volvo budou omezení na 180 v hodině. Musím říct, že by mě docela štvalo. Jakože nějaké u té omezení na 200 pade, jako... Není to cool, ale není to ani trága, jo. Ale 180 už je fakt málo. Pravidelně člověk si trošku svižněji zpředěje na dálnici, tak jako 80 nestačí. Ale možný, že budou prodávat nějaký sport paket, kterým vám to zase odemknu. Tak. Cena startu na 6,8 mega a obrovská kvota má 325 kusů. Tyjo. Prvním zákazníkům prosím 2020. Final edice brát na hned, jo? Poroste kurva cena rychle. No, tak ona to má nabídku. Tak já mu zítra zavolám, řeknu, že tady máme odborníka. A že ten radí brát. On právě říkal, že jako neví, jestli se nemá počkat na to nový. To je taky, myslím, to, jestli si to pamatuju dobře, on mi to vysvětloval, že to je nějaký S600L, prodloužená verze long, že mu to dávali v tom. A teď nevím, abych nekecal zase, jo. Bych nerad balamutil, ale... Co mi říkal tohleto? Protože chce si už změnit do pozice, že už chce mít i řidiče teda. Změnu interiéru, velký displej přes celou průbku, aha. Lambo chci, Maybach, GLS-ko 2020. Ty toho chceš? Na čo nebo Rolls? Chceš toho moc, dupčováku? To s ní dal. Šli mi. Už teďka se final edice prodávají dvojnásobek, co stojí novej. S65L, aha, tak to je ono, no. Vím, že mi říkal, že to je nějaká prodloužená verze. Tak má A8 třeba nebo 7 je Bavorák, on to je všechno jedna skupina. No, tak vidíš, tak se třeba možná jednou svezu ve final edici. Mně nedělal žádný větší update jako designu. Oh,
Raz, dva, tři. Teďka někdo v Německu prodává S65L Final za 16 milionů. Máš tam maha. A to je to jako ta předchozí Final Edition, ne? Že tomu teď nabízel někdy teď, jako? To je tak třeba týden, 14 dnů, co jsi mi to říkal? Nějaký vlít tam je, já jen řeknu embargo, aha. Jako 20 na zvenku hezky, ale jako investiční fajn lepší. A nebo čekat na first edition se dělá. Ale ta Německo je ta nová, co teďka je, aha. Musel koupit a hned to prodává. Tak, máme taky. Musíš škrtat. Škrt. Tak, potřebujeme díl 45, 46. Jsou tyhle dva. Nazdar Gomezi. Ty jsi mi včera vypařil. Jsem se tě snažil sehnat, ty jsi mi zmizel, chlape. Jak je? Co další den tvé dovolené? Wi-Fi jenom v chatě, aha. A jenom v přidělený hodiny, viď? Na terase nemáte Wi-Fi. Jak jste dneska měli, taky vám pršel celý den. I u Strakonic. A nebo to tam bylo lepší. A musel jsem narychlo ke grillu, to chápeš, no to chápu, když ke grillu, no tak... To by byl zločin, kdyby si neběžel ke grillu. Třeba
A ještě je urlám, každopádně ten Esko Brabus 950 bude včera. To je dneska několika kusech. Poštěstilo se a kvota na nás vyšla. Hele, prosím tě, Lamborghini, třeba na takovýhle auta, kolik mívá takový Německo kvotu? Kolik se toho rozpustí do Německa? Schválně. Tady bylo dvou slejvák od té doby luxus, aha, no, tak u nás byl celý den tak jako prapodivně. Tak co, máme hotovo? Máme hotovo? Jdeme mít štětečky. Nebo ještě tady uděláme ty druhé vrstvy, jak jsme se bavili. Kde bude potřeba. A ta barva pozor.
jsme platili se snídaní za dvoulůžkový pokoj luxusní 150 korun na osobu na den. Čiže 300 korun na osobu, 300 korun na noc. To je z dnešního pohledu jako absolutně směšná suma. To je super to bylo. Se stalo třeba u starých BMW, že neprošly certifikací a prošel až Facelift Model pro Ameriku, který vyráběl pro BMW Ford s X3, aha. Nevadí, hlavně věc s nabrací loužovat další den před sebou, jo, chce to no. No bylo si vypadá, jako by si někdo třeba prdel vypadá. No vidíš, na kešky jsem se zatím ještě nepodíval, jo, byly tam dobrý kešky. Tak to muselo být tak 15 let, jak jsem říkal, Lamborghini, bylo to, je to 15 let, no, my jsme měli 15 let výročí. Takže, a tohle byla naše první dovolená, no. A my fakt jsme jako autobusem, moje rodiče nás s věcma dovezli do Prahy. V Praze, jo, z Florence, ne, ze Smíchovského autobusového nádraží jel autobus, který jel až do Novej Hutí, respektive zastavoval i v Novej Hutích, má je linkovej. Tam nás vyhodil a frčeli jsme a šli jsme pěšky na hotel. Což bylo, znamenalo, že jsme nesli teda dvoje liše, hůlky, dvoje přeskáče, dvoje běžky a hůlky, dvoje boty do běžek, sněhule, všechno v oblečení, kombinézy, všechno jsme si to nesli v rukách do hotelu, který byl tak jako 2 kilometry z kopce do kopce po sněhu. A super to bylo. Super to bylo. No. Super ubytování. Dva manželé tam měli prostě penzion. Funguje do dneška teda. Nádherný nový pokoje. Všechno ze dřeva. Bylo super. Se nám hrozně líbilo. Malinkatý roztomilý pokojíčky. Vařili nám snídaně, večeře. A super to bylo. Pamatuju se, ještě byla doba, že jsme na to měli prostě nějaký peníze. A my jsme tam byli 3x dohromady. Jednou jsme tam byli takhle autobusem, po druhý, když jsme tam jeli za rok, tak to už jsem měl auto svoje, předtím jsem si půjčoval od rodičů, a to už mi bylo 19, to už jsem měl svoje, tak jsme jeli autem, po třetí taky, a po třetí nás tam chytla taková ta veliká bouře, co pak jako vykostila půlku republiky. Ema se to jmenovalo, něco takového, a zrovna, když to řádilo, tak my jsme jeli domů. Bylo dobrý, na parkovišti začala stoupat voda a zatplavovat auta, my jsme měli nejvíc, tak jsme ještě dokázali vyjet. A po cestě právě u Strakonic jsme jeli, nebo to nebylo u Strakonic, to bylo... No to je jedno, no prostě jsme jeli ze Šumavy nahoru na Tábor a tam po cestě jsme jeli a před náma padaly náklaďáky. Ze strany prostě to převracelo do příkupu náklaďáky, fakt vichr. A pak jsme projížděli, ze stromů padaly větve. A teď jsem řešil jako, zdy si mám zůstat a čekat, anebo to rychle projet, aby ta větev spadla na nás nebo nespadla, no. Je, děkuju za byty. Mart Grál. Díky, Marte, děkuju moc. A už zase je to uvaření, no. No a dostali jsme větví. Ale dobrý, auto se nic nestalo, tenkrát jsem byl strašně vynervovaný, jestli tomu to něco stane. A co bylo dobrý, tak prostě jsme měli nějaký peníze v hotovosti sebou na to, na celou dovolenou, plásnu, 10 tisíc třeba. Když si zaplatíme tam ubytování a prostě máme na benzín a na jídlo, na vleky a podobně na týden. Což v té době si myslím, že jako v roce 2006 nebylo špatný.
No a teď já jsem to tak někde tak měl, jak bych to neměl všechno u sebe, jsem to rozděloval si. A jsme třeba vzali tisícovku a že jsme prostě šli na véču. Tenkrát samozřejmě, když jsme šli na večeři a dali jsme si předkrm, jídlo, desert, pití, všechno, tak jsme tam nechali možná pětistovku. Což teď nenechám ani za hotovky. To jsem se narodil, no vidíš. A já už jsem tady začal chodit s lifety. Úplně si pamatuju, jsme si dávali šumavský topinky nasypaný sejrem a masem. Potom, co tam bylo dál? Smažák s ranolkama a ještě nějaký pohár a všechno možné a nechali jsme tam prostě 4-5 stovek i s dýškem. 500 to nechám jen za kafe a čokoládový stav. No přesně Lamborghini, já to taky říkám, jako dneska jsem kupoval tady jenom známé jídla a hotovky, jenom jednoduchý. Žampiony s bramborama z Kolosea. A stálo to s dovozem a s dýškem to stálo 550 korun. Bez pití samozřejmě, že jo, prostě jenom dovezený. No ale, když se k tomu vrátím, takže tam se mi stala taková jako nemilá věc, že jsme teda tyhle peníze, jsme tam jako byli a byli jsme tam třeba plácnu od soboty do soboty a někdy tak jako pondělí, úterý jsem se podíval jako do té peněženky a říkám, ty vole, já už tady mám jenom tisícovku, ježiši Maria. Žádný další, jsme to všechno utratili, jak je to možný. Pak jsem začal zmatkovat, že ho nerv mě chytnul, říkám, že samozřejmě člověk neměl žádný, jako, jsem v té době neměl platební kartu nebo bankovní účet, ho měl asi jej, ale měl jsem tam hovno, jako jo, a že nebylo, jako kde vzít peníze. Říkám, ty vole, co tady budeme dělat prostě celý týden, jak budeme lyžovat, za co budeme jíst, za co dojedeme domů. To je tak jako, aby jsme natankovali, dojeli domů a tady jedli rohlíky. A opět jsem to nechápal, říkal jsem, ty věci nám to někdo ukradl nebo... No a pak jsem, prosím vás, otevřel jako krabičku od voňavky a v ní byly schovaný ty prachy. Já jsem zapomněl, že jsem ty peníze schoval kus tam. Bylo tam asi 6 000 nebo 7. Normálně a v tu chvíli to bylo takový jako, že to ze mě spadlo a pak si člověk připadal jako king, jako že může jakhle rozhazovat ty dolarovky, jo. Prostě a super to bylo, jako hrozně rád na to vzpomínám, bylo to hrozně hezký. Takovýhle ty dovolený. A ten první den jsme tam měli spoustu sněhu a furt jsme lyžovali. Pak jsem tam spadl do hovna a měl jsem další nerv. Na běžkách, těsně před chatou, měl jsem novou hrozně drahou bundu. A jo, ryb moucha, no. Novou hrozně drahou bundu a prostě jsem spad do kravskýho lejna. Celý je od hovna. Nadával jsem je špaček na běžkách, který jsem neměl rád, že jo. Jsem nadával, mě lifety vnutila na běžky, ať jsem se vyvážel v hovnu a moje bunda. Už jsem myslel, že rád vzpomínáš na to, jak zapomínáš. Přesně tak. No, super to bylo. Jako tohle jsou věci k nezaplacení, tyhle ty vzpomínky. No a tak když bylo hezky, respektive to bylo právě tím, že bylo hezky, třeba nebylo vůbec už třeba sníh, tak jsme jezdili, byli jsme v Boubíně, tak třeba do Boubína jsem tenkrát, tam nikdo nebyl, že jo, uprostřed zimy. A byl Boubín zavřený, protože byl po té bouři právě popadaný stromy. To bylo rok po té bouři, jsme tam byli. A byla tam kalamita. No a já jsem si tak jako jel a teď tam byly různý cedule a tak a furt jsem si jel. A já jsem tím autem zajel fakt jako až úplně do Boubína, jako do Boubína. U těch stromů, toho pralesa, jsem to jako zapích a šli jsme do Boubína. No a fakt jsme kousek šli, snažili jsme se tam prodírat mezi stromy, jak jsme to vzdali, protože to vůbec nešlo, to byl fakt jako jeden strom vedle druhého. A tak jsme šli zpátky. No a jak jsme potom vyjížděli, proti nám jeli ty strážci parku, že jo. Něco jako rangeři. No ty vole. Se otočili, nebo začali otáčet, že nás tam budou jako kárat.
jsem to viděl, jak jsem to šlápnul a ujel jsem jim, no. A jako co, oni by mě řekli jako ty a nazdar, že jo. Pohodě v Americe vyjdu na národního parku, to jo, ale Lamborghini, tam je to normální, tam jsme jezdili, v Americe jsme jezdili po národních parkách všude, že jo. A tam jsou na to ready a jsou na to silnice a všechno, že jo, odpočívadla a tak. Tam jsou OK, ale v Praze, jo, v Praze, v Čechách tohle úplně nefunguje. Zkusy větivé do Krnapu. Park Rangers bubím, přesně tak. Parkový rangery. Urbi, já nevím, jestli jsem ti děkoval znova, nebo ne, tak když tak proč to ještě jednou moc krát děkuju, Urbi, za další byty. Jsem tu, more, nazar skillere. Já si tady ještě čurák, ale chtěl po tobě iPad. Sypaj, nemáš nějaký iPad navíc. Akorát tě nepotěším, zrovna končíme. Nebo já pomalu, ještě tady kecáme. Pravím tady svoje nostalgické historky, ale no, úplně grogy. No a že dovolený na Šumavě byly super. Pak jsme byli na první letní dovolená. Bylo... Jsme jeli... Hamrné jezeře se to jmenuje. U Liberce. Do 12 minimálně. Oh, dneska neklapne, skillere. Hamrné jezeře. To bylo... Je kousek od Liberce. Z Liberce přejedete Ještěd a zezadu taky Hamrné jezeře. My jsme našli nějaký statek a v tom jsme si pronajeli fakt jako na tu dobu ultraluxusní apartmán, obrovský, to byl fakt jako celý patro jsme tam měli. Obrovský obývák, kuchyň, nazdar streete, no teda ne, tomu nevěřím. Čau Borče, jak se máš? No a měli jsme tam celý patro, ne? To se nám stala taky taková příhoda. Taková lehce pikantní, ale celý patro jsme tam měli. A byl tam obývák, obrovský kuchyň, obrovská koupel na srhovou vanu. V té době zase, že jo, 2006, to bylo prostě... Čauko, jde to, ale jo, to ukecáš. No a... Super, jo, teď jsme si to tam užívali, bylo to tam dobrý a jezdili jsme hodně na Ještěd a přes Ještěd do Liberce a podobně a bylo to fakt jako příjemný, příjemná dovolená, tam se nám stala dobrá věc. Jsme měli, že jo, ložnici, tam byla moje manželská postel, letiště a vedle byly noční stolečky, kde máš tu, no tam tu, ty víš, ta spí. Dopadu do té seny něco stojí, docela žere. Skillera, nemáš dvě ty seny? No a... byly tam noční stolečky vedle toho letiště. A na každý... Na každý tý byla lampička. Jsem zpět, musel jsem říct, děkuju za byty. Marte, ještě jednou moc děkuju. Já už jsem předtím děkoval, nevím ani, jestli jsi to slyšel nebo ne. Tak když tak ještě jednou děkuji za ty předtím, moc děkuju. Ne, proč? Já se ptám, jestli nemáš dvě, že bych si taky jednu když tak vzal. Ale potřeba bych od tebe i ten benzín, a to, jako to hrozně žere. No a až bych to už providěl ten příběh, jo. A teď jsme jako leželi na té posteli a oddávali jsme se mladickým radovánkám, no jsme se plánovali, že se budeme oddávat mladickým radovánkám. No a odhodili jsme jednu část oblečení tak jako bokem a ona přistála na té lampičce. Ta lampička byla plastová, nebo měla stínítko plastové. No a pak najednou jako jsme si všimli během sprchování jsme si všimli, že tam něco jako smrdí. Někdy se něco pálilo, ne? No, fire. Ty vole, normálně, co jsi se podíval. Na té lampičce, to v oblečení, ta žárovka samozřejmě hit. A lampička se začala roztejkat. Škvařit a roztejkat to stínítko plastový.
normálně rozteklo, jako dobrý, nechytlo to naštěstí, ale smrdilo to pěkně. Jsme pak taky koukali v Liberci, si nikdy neseženem to stínítko. A nevím. Ryb trenky, ty ryby trenky tak dobrý, ale ona to byla nějaká noční košilka hezká, nebo něco takového to bylo. Právě že jako nějaká hezká věc, no, trenky, to byla čert. Fajfaj, moje příští auto musí být Veneno. Na Veneno si připravil 250 mega. To vyděláš, skillere. Ty rozjedeš tu firmu a koupíš si dvě. Vždycky, když ho koupuji dvakrát, kdyby se ti jedno rozbilo, tak dvakrát. No, takže to byla naše vzpomínka na druhou dovolenou. Mega sympatiák, třeba jsi. Mega sympatiák, třeba jsi. Nebo to je mega sympatiák, teda jsi, jakože jsem mega sympatiák já. To se mega sympatiák začne jako červenat. Děkuju. Mě moc lidí neříká. A já když mám dobrou náladu, tak jsem je sympatický. Protože když mám blbou náladu v práci. To pak za rohem mý zaměstnanci říkají, že už si určitě, že nejsem mega sympatiák. A co tě vlastně přivedlo, Marte? Modílky? Já se omlouvám, že už jako nedělám, ale už jenom kecáme. Že tady to doskne a teď už nemá smysl nic dělat, jsem fakt unavený. Tohle doskne a budeme pokračovat nějaký další den. Koupí všechny tři V, byly vyrobeny. Děkuju za další byty, díky moc. Tohle se neděkuje, Sifra, děkuju. Díky moc. Kdy bude moldářský drunk stream? Ty jo, mohli bychom udělat moty. Já to dvě vady, jo. Bo dvě vady. Musí to být asi někde jako kolem víkendu, protože všichni dne většinou ráno začínám už jako meetingy. Teď začínám taky někdy v 7 nebo 8. Takže bylo tam všechny tři, co byly vyrobený, ale nevím, protože to nahá, možná nějaký filtr. Takže bude asi lepší, když to bude někdy před víkendem, nebo kolem víkendu, nebo víkendu. A vada je teda jako, že mě toho musím vypít fakt hodně, aby to byl drunk stream. A zase je blbý, abych tady jako do sebe klopil jako panáka za panákem. A něco uděláme, něco vymyslíme. Mohli bychom udělat modlářský drunk stream, akorát teda nechci vidět ten modílek v tom drunk streamu, jak dopadne. Teď jsem na to chci docela jako pevnou ruku a podobné věci a úplně drunk slifety, jo, to bychom mohli dát. To bych chtěl ale aspoň, aby minimálně naše malá byla jako třeba u babičky s dědou, aby jsme druhý den nemuseli brzo vstávat. Že mladý ten je samostatný, ten se slouží sám komplet. Ale jako abych tady s váma ponocoval a pak stával prostě 6, 7, 8 a litej, to se mi nechce. Takže nějaký Jack Daniels, to ne. Jack Daniels, ne. No hele, já bych buď bych šel jako, bychom to udělali na gentlemana a šel bych do Martiny, když toho budu muset vypít hektolitry. Ale to by byla Ilfety. Nebo Jägermeister, to by byla Ilfety. Já bych to chtěl trošku, tak třeba vodku, ale to sám pít nebudu. Byste museli pít se mnou. Nějaký jednoduchý modílek si na to vem. No tak jako mám tady nějaký ruch, jak možná bychom něco mohli udělat. Dopad by lépe, jak můj... Moje ruce jsou gramlavé. Gramlavé ruce, to je dobrý, ježiši. To je dobrý slovo. Jäger... Nesiciter. Rolfetti moje Chandon. Taky by to mohlo. 155 mnou Veneno. Nejlepší becherovka s Fantou. Sokátou, to zkus, to jsem nikdy neskoušel. Je pravda, že já se teda vyhýbám i becherovce. Moc děkuju za ty byty.
Nebo já se napiju s tebou, urbi s tebou, počítám napití, samozřejmě. Já klidně taky, ale na dis. Ale můžem udělat jako drunk stream a můžem tohoto, protože jak jsme tady jednou zkoušeli udělat na Discordu i zvukový channel. Klidně. Nejlepší rychle špunty, ty jsem dneska kupoval jednu. 155 milionů za venéno. Skvěle, to je hrozný. Těch peněz bych za auto nikdy nedal, kdybych je měl. A nebo kdybych je měl třeba, jo? Já nevím. To je šílený. No, ale jako drank bychom mohli dát a mohli bychom z toho udělat i nějakou soutěž. 155 bez DPH, vlastně nenašetřím. Mohli bychom z toho udělat nějakou soutěž. Nebo nějakou zábavu, nějaký model do toho drank streamu, ale i s Lifety to uděláme. Bude dobrý. A já tam mám nějaký dobrý pití, tak bychom něco mohli dát. Tak se domluvíme na tom, na Discordu, děláme nějaký ten plán, kdybychom udělali drunk stream. Se to auto ani nelíbí, to bych radši koupil 10 kombajnů, přesně. Na sebe byla tombola a já vyhrál červený víno, německý pivo a ferneta, tak to otevřu. Prosím tě, urby, určitě, a hlavně to zkombinuj. A co stream Lifety za mě staví model? Lifety za mě staví model. Tak to bychom mohli udělat tak, že jako Lifety by za mě stavila model a já bych za ní vypaloval do dřeva, nebo bych za ní něco vyšíval. Se radši koupím u Ruse. Veneno jen divný Aventador. No. Kupujte si auta, se kterýma se dá jezdit. No tak uděláme, hele, něco vymyslíme. Lifety za mě staví model. By jaký mohl být dobrý. Mám tady jako mám tady toho tornádo. Ale mně se líbí. Ale líbí, nelíbí. Uděláme drunk stream, to je dobrý nápad. Dobře jsi to vymyslel, Moty, nebo kdo to byl, Moty to byl, že jo? A když to nepůjde, tak tady začneme pít tyhle ty srandy. Etanolum cum benzino denaturatum. Tady mám spoustu takovýhle specialit. Cítím slivovici. Mně se líbí věcí. Spíš než jméno bych vzal Huracan Performance Spider. Tyjo, to by mohlo být hezký. Spider to je cabrio, že jo? Ještě tam má Spider. Tyhle srny používám na čištění teplovodivé pasty. No. Hele, tady říkám, já takhle tady před sebou, takhle přátelé, mám poličku chemikálí. Jak máme kamarádku, a to je specialistka na chemikálie. No, ale to vystudovaný. Ta nám vždycky vozí jako... Existuje taková firma, která vám fakt prodá jako chemikálie. Čistý. Si vyberete, co chcete. A je to dobrý, třeba mě tam nakupujeme si do bazénu, protože když si to jdete koupit, je na to napsáno chlor do bazénu, tak půl kila stojí 400. A když si to koupíte u téhle firmy, tak to samý ještě ve vyšší koncentraci půl kilo stojí prostě 80 korun. Jo, co stream malý chemik Lifety. Když jsme jako ochutnávali ty jednotlivé chemikálie, co to s náma udělá. No a kamarádka, tak ta nám právě třeba namíchá kus směs do pračky. To nasypete, jako je to několik perkarbohydrát co dnů, je jedna část. Druhá část nevím, co to nepamatuju. A to nasypete do pračky k bílému prádlu a jako prádlo září. Spíš míchali. Jsou takhle malý alkoholik Lifety. A přátelé, řeknu vám to jednoduše, Lifety se na streamu neopije. Musíme teda dobře vymyslet. Musíme vymyslet nějaký jako model funkční. Třeba Ivan, na kterýho koukáme občas, tak ten streamuje s manželkou, s kočou, což je paní učitelka. Tak ty to dělají tak, že
za každý byty, suby, donaty a podobně, tak piju oba dva a to je jediná jeho cesta, jaký ho koupit. Zavři okno a otevři všechny. Ty vaj. To bych dopad. Vidíte, už jsem chtěl půl hodiny spát, ale mi se tady s vámi tak hezky povídá. Reklama na Sokola. Tak. To zkusíme. Ty vole, proč jsem dával byty tak brzo? Jak brzo, skillere? Za jeden byt jeden panák. Mám 600 bytů. Co když je to cesta, jak vydělat? No ne, tak on to má. A on to má tak, že on si za ty prachy pak kupuje ten chlast, který tam pije. Jo, že bys mě mohlo pít, no jo, ale to jsou nějaký minimální hranice, bychom je dali, protože přesně pak by tady jel Urby s jeho 600 bytama a já bych si tady se nechal sežrat játra. Ale mohli bychom něco, já nevím. Za jeden byt, jeden panák, to se nevyplatí, 100 bytů je 30 Kč, no. Jsme tam mohli něco takového, třeba za 50 bytů panák. A já to budu dotovat tím, že budu pít něco fakt jako dobrýho. Mám tam dobrý rumy, mám tam dobrý skotský. Něco takového bychom mohli vytáhnout. Lamborghini, 45 Kč. Urby, musí se taky dívat, jako co zbyde nám, protože to máš stejný, třeba sub stojí 130, 140 Kč, něco takového, nebo 150. My z toho máme 50%. A to ještě záleží, jak moc šikovně toto. Třeba z 30 korunovýho donatu, pro zajímavost, si PayPal a všichni ostatní postrhávají v svoje části. A na PayPalovém účtu, když to tam necháte a nikam to nepřevede, tak zbyde 19 korun z 30. Tak to zvedli, bylo to 30 korun, protože mi šlo streamerovi 27. Já si myslím Lamborghini, že Urby to myslí, kolik on platí za ty byty. Ne kolik je jakoby pro nás. A za donate 100 plus celý paráky, no to klidně. Já to do sebe můžu kopat docela rychle. Třeba u Jägera se toho nebojím. U whisky. U slivovice. Uděláme takový, hele, uděláme menu. Uděláme menu, už jsem to vymyslel. Nápojový lístek, jo. Ať je to úplný masakr. Vezmeme nápojový lístek, připravíme blicí kýbl, jo. A bude menu, jo. A bude prostě whisky, obyčejná, typu já nevím. Whisky, Tula Morka. 30 bitů. Nevím, nějaký dobrý rum. Mám tam třeba, jak se to jmenuje, Ron Pablo, 18-letý nebo 20-letý, 100 bitů. Slivovice, 200 bitů. Vodka, 40 bitů. A uděláme takovýhle jako nápojový lístek. Takže za tisícovku celá flaška, ne, Lamborghini toho nevím, ale za tisícovku tady máme speciální alert, který až ho někdo dá, tak se bojíme, jestli nedostaneme ban. Tady jsme točili jako dost dobré náladě v bazénu s Lifety, je tam teda Lifety a je to tak jako už jako dost na hraně mezi alertem a nechci říct pornem, ale erotiku. Je to už na to je ten alert. Že u Jägera nebudou panáky, ale skleničky. No, u Jägera my si Lifety pijeme jako do velkých skleniček. Za 2000 na X, to ne. Bude ti dost ledu. Za 2000 na X celou flašku, hele borci. Za 2000, abych se pobil za 2000, to mi za 2000 rozhodně nestojí. Vy jste řekli za 20. Tak to jo, za 20 bych jako flašku na X vypil, už jenom z té prdele.
Ale za dva se nechat dobrovolně tady jako zabít a pak protrpět druhý den. V žádném případě. Na to mám své staré tělo moc rád. Ale uděláme něco z prdele, uděláme nějaký ceník. A uděláme ho i pro Lifety. A tam bude mít variabilní, ta bude mít variabilní multiplikátor, protože jsou alkoholy, který vůbec nepije. A uděláme variabilní multiplikátor, jo? Že třeba na Jägera to bude 1,1 nebo 1,05, ale třeba na Slivovici to bude 2,3 ty ceny. Že tím jste ji úplně zabili. Fety bude mít beta verzi. Jo, něco takovýho. No tak já to vymyslím. Hele, tak to dáme dokupy na Discordu nějaký den, já to tam vykopnu a uděláme si nápojový lístek. Nápojový lístek na drunk stream, uděláme drunk stream. Já nejsem schopen vám říct, kdy bude, jo. Nejsem schopen takhle dopředu plánovat. A mohli bychom to spojit s nějakou soutěžím nebo giveaway. Máme tady nějaký ty věcičky. Nebo vám třeba dám něco k nám do firmy. Dáme nějakou, a je to i pro vás zábava. Ještě nevím, když budete koukat, jak se tady opíjíme, ale dáme nějaký giveaway nebo soutěž, jako jsme dělali třeba na to 15-letý výročí. Tam byl vlastně quiz, jsme dělali. Moc z vás vyhrálo. Nejvíc hlavní cenu teda ruby. Ale uděláme nějaký giveaway. Vyšlo. Těším se na výhru, no. Ruby je připraven na výhru. Tak jo, tak to dáme dokupy. Co jsi vyhrál Urby, no? Povídej, co jsi vyhrál Urby. Jsme to Lamborghini udělali tak, že podle toho, kdo vyhraje, tak mu připravíme dárek na míru. Tady připravujeme různě lidem dárky a alerty na míru. Takže jsme dělali třeba Perník, ten má rád Idrasil, tak mu Lifety vypálila velký Idrasil. Podobně. A ano. Urby vyhrál modílek Boeingu 727 Germania, protože začal slepit tady díky streamu modílky, takže vyhrál modílek a vyhrál barvičky k tomu, jsme mu koupili a poslali. Ta songa má copyright, jo, skillere, všichni ty songy mají copyright. Vždycky dostaneme stišenou hudbu a tak jako, ne, vzal to čert. Tak jo, půjdeme asi spát, borci. Jsem to přetáhl. Ale nabili jste mě pozitivní energii a máme teda plán na projekt. Musíme to teda dokončit. Připravíme si ještě teda, myslíme nějaký výhry. To můžu dostat banner. Ne, skillere, tohle to je jenom, když máš takovýhle věci, třeba hraješ tu hudbu přitom, tak ne ban, ale vlastně v archivu to je v archivu, to je označený jako že tam je stišená hudba. Ban dostane za to, že bys tady třeba, bych tady vám streamoval film, bych tady pouštěl film a společně jsme na něj koukali, tak tam můžu teoreticky dostat ban, nebo bychom tady dělali jenom to, že pouštíme hudbu. Ale tím, že já tady jako hlavním groje, že tady povídám nebo něco dělám a hudba je podkres, tak je to OK. Třeba Ivan, ten měl jako velice populární, a na to jsme tam chodili i my, tak se díval s lidma na prostřeno. Přeji příjemný podvečer. No je tady, hele, novomanžel. Nazdar, novomanželi, včera jsme si tady o tobě povídali, dneska. Tak jak se cítíš? A co novomanželka? Musí udělat účet na Twitch, paní Lordiaková. Jaká byla svatba?
tak Týna vysílala filmy, dostala banery dál, jo, ono dostane stejně, jenom už tak dočasný, ale nemusíš to mít prostě na tom postavený. A třeba Raven, tak ten měl supervizi, dělal, byl vtipný, že prostě s kočou koukali na Prostřeno a jako komentovali to i s lidma a bylo to dobrý, bylo to prdá to koukat. No ale pak mě dostali teda ban od Twitche, ale přišel jim normálně dopis z Primy. A Prima jim dala pojeb, jakože takhle ne, takže už to s tím přestali, no. A to koukali třeba na Masterchef a na jiný show a všechno to utnul. Kde byla ta svatba? Lord Jacku, a my zrovna jdem končit. Ale ještě povídej, jak chci slyšet, jako měl Lord Jack svatbu, já jsem to hrozně zvědavý. To je naše první svatba na streamu, tak to chce jako... To chce vidět. A jak to dopadlo. Naše novomanželé Lordy Jakovi. Takže jako je potřeba si dávat na kupery bacha, ale ne takhle na hudbu. Tím, že já říkám, já tady jako kecám, oni to poznají, nebo poznají, že do té hudby jako je něco vloženého. A samozřejmě já tady dělám ze všech těch videí exporty na náš YouTube kanál, aby jako ty streamy nezmizely. A byly tam zaznamenaný. No a tam taky jako 90% je prostě zabanovaných, jako v tom smyslu, že jsou schovaný. A buď můžeš vysekat zvuk z těch částí, a nebo teda teď má nějakou beta funkci, že ono to stlumí jenom hudbu a nechá to ostatní zvuk. Jsem to zkoušel, docela to funguje, ale je pravda, že ta hudba tam chvíle má je slyšet, ale oni to pak pustí, no tak. A trvá to teda dost dlouho, než to projde. Ten Lord jak nás napíná, všimáte si, přátelé. Že to bude dlouhá zpráva. Mně to bude dlouhá zpráva. On když dlouho nepíše, tak je to proto, že píše dlouhou zprávu. Což je zase hezký. No, dívejte. No, manželka je v pohodě, teď hraje na nejlepší konzoli NHL. A jinak, vy jste dostali k svatbě PlayStation. Svatba byla skvělá, přesně místo nebudu říkat, ale řeknu, že byla na zámku publik našeho města. Tak ještě jednou gratulujem Lordiaku. Ještě jednou mu gratulujem. Doufám, že jste si to užili. No a prosím tě Lordiaku, co se změnilo? Pořád se s tebou sprchuje? A už jste měli vlastně svatební noc. Svatební noc, my jsme měli nějaký svatbu ze soboty na neděli. A svatební noc jsme jeli z pondělí na úterý. Solo. Už se dá koupit PS5. Všem si myslím, že se známe. Děkuju moc. Jsme vlastně po svatbě a největší změna byla, že jsme přepsali jmenovku na zvonku. Stáhněte si YouTube Music. No, hele. Na PlayStation 5 se těším. Lifety chudinka čeká furt na nový počítač, furt tady ještě nejsou. Jsou jediný dva modely zalistovaný, který jsem našel na netu. A obou je, těšíme se. To říkali, že tady jako budou v červnu, no tak květen nebo červen, je konec června a furt nic. Bylo to jiné, jste se vzali, ano, přečali jsme jméno na zvonku, no asi tak nějak, no. Tak my jsme spolu byli 6 let a bydleli jsme spolu, bytě všechno, takže. Nový Mac, no Lamborghini na Macách repu jedu já, u Lifety taky chtěla, přemýšlela, že půjde do Maca, ale nakonec zůstala u klasického PCčka na těsu, ale tak nějak, jak jsem koukal, tak mě dost zvítězily, ačkoliv nemám rád AMDčko, tak ty nový Ryzen 9 do na těsu a teď tam má, je tam nějaký Asus
za 58 tisíc, je tam ten 3,3 GHz Ryzen 9, série 4000 nebo něco takového, GeForce RTX 2060, tam je ještě 16 nebo 32 GB RAMky, terový SSDčko, jako, já to jako velice slušný natěz. Koupil jsem si rok 2, vůbec ne, my jsme ve sprše ještě nebyl a včera vlastně taky ne, tady něco nesedí, a jak jsem zmínil, no taky vidět Lordy, jakože svatba a máš útrum. Co vám říkal ten vtip, jak Anička nebo Pepíček se ptá maminky, maminko, jak to děláš, že neumřeš bez jídla? Ona říká, jak jsi tam to přišel, Pepíčku, jako proč bych umřela bez jídla? No tatínek říkal Strejdovi, že po svatbě si přestala polikat. A čekáme na tři. Na tři novej zdroj. Nemá rád AMD hry na PS4 z AMD. Já to vím, Lamborghini. Já to vím. Ale jako, je mi milejší Intel. Vždycky jsem měl Intely. Jednou jsem měl AMDčko a nebylo to nic moc. A Athlon XP. No a prostě, nevím. Ale teď jako, teď to AMDčko v noťasech jako dost zválcovalo po těch testech. Ať už výkonově nebo třeba s potřebou, tak Intel to úplně nemá, no. Teď jsem přidal všechny kabely. To znám. Jsem si včera koupil Asus ROG Phone 2. Vůbec neznám skillere. Vůbec nemám přehled v telefonech. Já vím, že existuje iPhone, každý rok je novej a tím to pro mě končí. Jak jsem začal vydělávat, se podívej. Mám se podívat na Asus ROG Phone. Bude nějaká hračka, ne? Asus ROG Phone 2. Ježišmarja, co to je? To je strašný. Jsi si fakt koupil, jo? Vypadá to jak hračka. Jo, to je i s gamepadem. Tak do toho bych asi úplně neinvestoval. Mě zajímá, jak na tom budou ty procesory od Apple v PC. Ale moty, já si myslím, že jako budou dobrý, vzhledem k tomu, co třeba dělají do iPhoneu a iPadu. A třeba, že já tady mám ten iPad novej, 2020 Pročko. A to je neskutečný peklo, že jsme v tom kodoval, nebo respektive stříhal 4Kčkový video, který dohromady mělo asi 80 GB ty data a jako nečekáš na nic, vůbec, s jakoukoliv prefakt je to jako super. A takže to bude dobrý, spíš tam bude problém toho, že si myslím, že s tím úplně ten systém a všechno jako komplet zamknou, no. Že to bude uzavřený jako iPhone. Taky začal, je to herní mobil, proč byste si kupovali herní mobil, ty vole, jako na co, herní od Asusu, mně se to líbí, proč jako herní mobil, prostě nudný telefon s Androidem, no, a navíc s Androidem, ty už budeš končit, že ten den je teprve v půl, hodně jako já bych rád, ale jsem úplně vyřízen, jsem chtěl končit v jedenáct jsem zavřel práci a, nebo jako modelaření a řekl jsem, že jdu spát, je 11:45, a už tady jako padám, ale no jsme tady kecali a je to fajn do kecání a nechce se mi jako jít na jednu stranu, na druhou stranu vím, že to třeba vyspat, jsem už nějaký utahnej, no, se omlouvám. ROG Phone 2 byl jediný mobil s Androidem, kterým jsem přemýšlel. A na to PUBG mobilu potřebuješ ROG 2? Bude hrát na všem, a proč bys to hrál jako na mobilu? Je to hrozně malý, nebo jako proč, borci? Já nechápu, jako proč lidi hrajou hry typu PUBG nebo Fortnite jako na mobilu. To nejde do hlavy. Jsou pro mě takové věci, které já bych jako jel zásadně z něčeho velkého. A ne naopak z něčeho malého.
Jo, je to na tom líp, na počítači to je hard. Mají je dvakrát výkonnější než můj PC. A je tam víc na jeťáku, než na mobilu, teď nevím, co myslíš. Spíš někdo, kdo koupí 12 iPadů, hraje PUBG na Androidu, no. A mobilu je to zdarma. Já bych to prostě nehrál. Celkově bych tu hru nehrál. Vyřešeno. Hele, já jsem šťastný za svůj iPhone. Nejlepší věc na iPhoneu pro mě aktuálně tomu, co mám, že já nemůžu fotit. A s tímhletím Illifetti říká, že dělám nádherné fotky a to neumím fotit. Jo. Dobrou skillere, čau. Měj se hezky. Takže nejlepší věc na... Pokud mám jednu věc doporučit, proč si koupit nový iPhone 11 Pro, protože vás naučí fotit, i když neumíte fotit. Respektive bude fotit za vás tak dobře, že když neumíte fotit, fotky budou vypadat krásně. A je to tak. Fakt nádherný fotky z toho lezou. A toto střílem tak jako od boku. Proč herní mobil? Stačí ti PlayStation? Jsem přemýšlel o 11 nebo XS. No Moty, já jsem chvilku přemýšlel taky, jestli koupit 11 nebo 11 Pro. Ale za prvý teda moje vnitřní nastavení psychický mi nedalo, abych si koupil jenom 11. A to jako, že když už do něčeho ty prachy dáváš, tak jako většinou volím to nahoře, nebo to top. Ale druhá věc byla 11 na mě jako zbytečně velká. To pročko je pro mě, 11 Pro je pro mě ideálně velký. A poslední věc fakt jako ten foťák, no, i když teda tam je, tam chybí ten tele a je tam rozdíl, že ta jedenáctka na ty portrétní věci, tak toho strašně moc dopočítává, není to tak jako vychytaný. Oproti pročku, který to bere prostě fyzicky a jenom malinko tou část dopočítává. Když jako je pravda, že ten cenový rozdíl tam je veliký, no. Jestli OLED display nebo Liquid LCD, whatever, já to stejně nepoznám. Ale realita je, že se 11 Pročku bude prodávat, bude mít prostě výrazně větší cenu než 11. Jo, borci, omlouvám se. Kecá se mi s váma fakt dobře. Mrzí mě to, ale jdu spát. Fakt jako se trápím. Mějte se krásně. Krásně se vyspěte, díky, jste tady se mnou byli. Hordiaku, pozdravuj svoji novou manželku. Jestli se dneska nebudeš sprchovat, tak je to jasný. Co říkáš na Last of Us Part 2? Budou noc. Lordi jako za mě pozitivní. Viděli jsme to s Liffety celý. Liffety teda úplně celý, já jsem viděl ty stěžejní věci. A teda jako poslední mention za mě, mě ten příběh nevadil, mě přišel dobrý. Necítím v tom kontroverzi. A celkově ta hra se mě líbila na to koukání natolik, že přemýšlím, jestli jako zahraju. I když znám ten příběh, ale jako že si ji zahraju. A líbilo se mi to. Bylo tam několik jako částí, které byly velmi super. Takže za mě ano, Last of Us dobré. Doporučuji, ty si samozřejmě to nezahraješ, ale minimálně doporučuji prohlídni si nějaký walkthrough jako, nebo gameplay, cinematic gameplay nejlíp. No. Dobrou borci, mějte se krásně.